Takže Aitas, udáváme na dnešní video je pokračování s Annie. Já už jsem teda u něco udělala, protože jsem zapomněla, že to musím vám natáčet. Takže tak, ale můžeme jet. Ups, pojď. Tak. Jo. Teď to bude ještě na dlouho. Nemůžeš třeba, nevím, začít taky cválat. Bylo by to třeba o hodně lepší. Okay, tak jo. Ještě cvála. Pardon, já se moc omlouvám, když se to tady zaplo, ale to nemění na tom nic, že nemáme Annie. Pojď, šup, cválej. A do háje. Utekl nám kuň. Ou, oh, ona vypadá smutně. Co ty malý? Zmetku. V pohodě, já tě ho chytím. Taky viděli jsme ho naposledy běžet sem, tady si beru plechovku. Tak. On by měl být tam vzadu, jsem už udělal taky menší spoiler. Tak právě ty konce jdu podívat ještě na spoilery, jestli nějak ještě nejsou, že bych třeba něco řekl. Ne, to jsem prostě nechtěla. Ale to tady trošičku jako píská. Ale jo, už jste mohli vidět, že bude... že přijde festival, jenže on je problém, že já tady jakoby nebudu na natáčení ani na život stýv, protože pojedu na ŠVP. Takže tak, takže tady bohužel nebudu. Jo, ale mám novinku, kterou vám řeknu, a to je, jo. Pardon, musím mluvit. To je to, že bude zase, jako jsou teďkon, to přejela. Jako jsou slevy teďkon na ty, chápiky? Na
ty koníky, teďkon, jak jsou na Araby a tajto, tak teďkon to bude taky i na... Tak. Pintabian, American Pinthorse, Quarterhorse a Corley, to taky teďkon budou mít tady. A budu to mít ve Stívku, takže pokud máte nějaký takový koníky, tak si to můžete v klidu vytrénovat. Podle mě to ideální na trénování. Jo, tady někde by měl být ten kůň. Kde je? No, jo, co tady tím? No, tam je. Já už vidím. Nevedla kytky. Kamaráde, tak to ti nedaruju. Buď vezmu tu kytku, nebo tebe. Můžeš si vybrat. Já bych teda víc sázela na tu kytku. Chci tu kytku, tak. Reálně jsem šla víc teda po té kytce, než potom. Ty ten centa toho koně mám taky úplně skoro stejný, hustý. Vždycká, on jde za mnou. Tak pojď. Pojď. Kam máme jet? Jde Stívka. Jde za náma. A jak najednou běží, co? Tak, hopiky. Hopiky, hopiky, hopiky. Ono to skáče, to nevadí. No jo, no. Annie nám spadla. Asi evidentně poprý, když se tak tvářila. Takže tak... Jsem to pěkně, pěkně naplánovaný, že půjdu krásně trénovat a stejně jsem nic netrénovala. Takže ještě musím dotrénovat do 11. A zítra už to. Můžu vám říct, že jsem v úterý vytrénovala 3 koně a už na ně jsem nemohla. 3 koně jsem vytrénovala. Chápete to? 3 koně. To je úplně strašně hustý, že jsem vytrénovala za den 3 koně, které byly v 10 do 11. To je bomba. Bombastic Sand Eye. Offensive. Kde? Pořád je to nový. Nevím, jestli se zase zastaví jak Eniva a řekne mi, hej, ups. A vidí mi, uhni, dobrý. To ještě mohla obět, teda jako. Jsem si skočila v... No, zmetku. Takový malý zmetek to je. Vrátí se na toho koně zase zpátky. Co? Jo, ona se fakt vrátí. Juj. To je hezký. Jo, pořád ona má. Pardon, já jsem se mluvám. Jsem nabourala, nevěděla jsem, jak moc mám vylézt. Já jsem měla úplně blbě. Můžu tryskat.